Zdravím vás u nového videa v mojem nejběžnějším prostředí obestavená autíčkama. Tady tohle vůbec nemá být začátek vlogu, ale já jsem ho právě omylem smazala. Nebylo na něm nic závratného, ale ten vlog měl začínat ráno, takže proto ten následující záběr bude vypadat tak, jak vypadá. No, omylem jsem ho smazala. Takže pokračujeme, vítejte u nového vlogu a jdeme na to. Tak jo, druhý pokus. Já se jdu trošku chystat. My jsme si udělali takový naše ranní uklízecí okýnko, byla to zase potřeba prostě prádlo a podobně. No, to, že dneska natáčím, neznamená, že budu mít nějaký jako pro vás zajímavý program. My máme naši klasickou středu, kdy chodíme vlastně pravidelně k Andreáskovým prarodičům, je tam i jeho teta, takže program je v tomhle směru jasný, ale co já jsem minimálně chtěla, tak minimálně vzít kameru do ruky, protože mám zase dost věcí, dost různých maličkostí, novinek, který vám takhle chci popovídat, takže já se jdu teďka upravit a uvidím, co potom stihnu všechno ukázat. Tak, já se vám hlásím z auta. Nebudu mít další zpověď, jako posledně tady na tom místě u Lidlu opět, ale dneska je u nás Andreásková prateta, hrajou si, koukám, jak se to jemně hýbe ta kamera. A já jsem vyrazila na takovej malinký nákup, jenom prostě doplnit zásoby. A plus jsem teda v Pepku nakupovala vánoční ozdoby. Ano, jenže já mám své důvody tady k tomuhle, proč, kolikátýho je dneska, 3. listopadu? 3. listopadu, proč nakupuju vánoční ozdoby. Mně přijde, že jsem se docela z minulých let poučila, protože třeba příklad. Vím, že často jsem kupovala třeba pokusu v DM-ku nějaký ozdoby nebo ubrousky hezký na stůl a tak. A když jsem to prostě nekoupila hned, když tam to zboží začalo být a až když jsem to chtěla kupovat až v době, kdy teda jako logicky v průběhu prosince třeba člověk nakupuje tyhle věci, tak prostě už tam ty moje kousky nebyly. A byly tam prostě věci, které se mi třeba úplně nelíbily. Takže já jsem si řekla, že letos to nepodcením a jestli mám na něco záluz, tak se proto zastavím hned. Takže až přijedu, tak vám ukážu věci, které jsem právě v Pepku pořídila. Měla jsem představu o tom, jaký bych chtěla ozdoby a vlastně my jsme jich doma měli jenom pár, co jsem vždycky dala na nějakou větvičku, protože jsme stromeček neměli, letos ho mít budeme. Takže to chtělo trošku víc doplnit. Už jsem vlastně objednávala i ze Sinsay e-shopu, takže až se vrátím, tak si uděláme tady na začátku listopadu malej haul vánočních ozdob. Víte, co úplně nejvíc miluju? Po tom, co jsem vždycky prostě řešila zásilkovnu, jestli bude zrovna otevřená, jestli tam nejsou schody, abych tam došla s kočákem, blablabla, nevím co všechno, tak pardon, teď mi to tady takhle bzučí. Nejvíc miluju zásilkovna Box a Alza Box, to je prostě nejlepší věc na světě. Já jako líný prase si zastavím autem přímo u toho Boxu, protože ta možnost tady je. Otevřu si ten Box z auta a jenom vyběhnu, vzít si balíček a jedu pryč. Neřeším vůbec nic, můžu tady ve 3 ráno, což úplně jako není můj případ, ale můžu. Můžu tady v 7 ráno, můžu tady odpoledne, prostě je to úplně dokonalá služba, fakt mě to strašně baví. A no, tak jsem se chtěla podělit o své nadšení. Já nevěřím tomu, že jsem v tom sama a určitě tady mám někoho dalšího, kdo už ozdoby vybírá, takže vy všichni mě jistě pochopíte a podpoříte, ale já jsem si říkala, že prostě, když tohle video vyjde, aspoň to bude aktuální a ne, že vám potom v půlce prosince budu ukazovat, čím zdobíme stromeček a už ty věci třeba nebudou k dostání. Takže jsem vám to chtěla ukázat teď. Věci, které najdu, které ještě budou dostání, tak vám nechám na všechno dole odkazy. Protože hodně jsem toho objednávala online. První věc, kterou ukážu, je ze Sinsay. Jsou to takovýhle baňky, možná takový trošku papírový šišky, řekněme. V balení jich bylo 6. Potom jsem objednávala opět, já začnu všechny věci ze Sinsay, ukážu jako první. Takovýhle dřevěný sobíky, který mají na nose zlatou mini bambulku. Měli je i s růžovým, světle růžovým nosem. Ale s červeným si nejsem jistá, jestli jsem viděla. Každopádně jako výběr tam byl veliký. A potom z dřevěných ozdob jsem tam vzala ještě takovýhle nádherný set. Ty vám ukážu každou zvlášť.
Takovýhle, to mi přijde strašně vtipný, ale mám přesně ráda takovýhle ozdoby. Tohle je svetr s čepičkou pletenou, potom malý sánky. Tak, tady jsou brusle. Myslím, že se to nějak aspoň trošku zaostřuje, já myslím, že to vidíte. Potom tam jsou ještě lyže dřevěný a palčáky a ponožky. Tak, a potom věc, na kterou mi přišlo nejvíc ohlasů a u nás doma to taky mělo obří úspěch, jsou to tady tyhle malý dřevěný mašinky. A teda to je třeba už věc, která prostě byla vyprodaná na tom Sinsay a už je tam nenajdete, ale já pod odkazem, který mám přímo jako z objednávkového mailu, tak vám ten odkaz dám pod video a můžete si tam zapnout hlídacího psa, hlídací e-mail, a že až zase budou naskladněný, tak můžete objednat. Potom ze Sinsay jsem ještě vzala takhle obyčejný vločky. To mě se prostě strašně líbí na tom stromečku. Pro mě základ fakt jako dřevěný ozdoby, do toho takhle právě ty bílé detaily a potom pár baňek. A to vám ukážu, ty baňky jsem dokoupila právě dneska Pepku. A tímhle, jo, tímhle vlastně jsem uzavřela to, co jsem objednala ze Sinsay, myslím. A teď můžu ukázat, co jsem teda pořídila dneska Pepku. Měli tam fakt krásný výběr dekorací. Měli tam tady tyhle hvězdičky. Tady mám nějakých pár kousků jako z loňska, předloňska, jo, to jsou ozdoby, které už mám strašně dlouho a většinou to jsou ozdoby, které se kupují na kusy v DMku. To taky určitě stojí za to tam omrknout. Tak a z toho Pepka, tam jsem dneska teda vzala malý takhle tmavě zelený kuličky, potom bílý, který mají na sobě třpitky, a stříbrný se třpitkama. Takže prostě tím, že budou dřevěný dekorace, tak tady tohle to jako tak malinko rozbije, ale zároveň to nebude nic výraznýho. Chci, aby to tak nějak hezky splývalo všechno dohromady. Potom, co se mě teda strašně líbilo, tak já jsem chtěla nějakou takovouhle ozdobku třeba na okno nebo na schody a tak, na parapety. A tady se mi líbilo, že to není na svíčku, ale je to takhle dole na baterku, což je teda samozřejmě praktický, když to budete mít někde na chodbě, kde vy vyloženě to nehlídáte v té místnosti. Takže to mi přišlo super a tohle bylo za 70 korun. To je za mě fakt jako krásná cena. Měli tam i domeček, ale ten už nebyl na tu baterku, jinak bych ho taky vzala, ale samozřejmě vy i tady do těch lucerniček, který nejsou s tou baterkou, tak si můžete dát takový ty svíčky na baterku, protože je to teda asi určitě bezpečnější. Pepku jsem vzala i světýlka. Já mám ráda teplý světýlka, nejsem moc prostě nebo vůbec vlastně na různý jako blikací, barevný, bílý, modrý a podobně, takže u mě to vyhráli obyčejný žlutý nebo takhle teplý světlo. A potom jsem tam ještě vzala takovýhle malý izolepky takový na balení dárku, protože já nejspíš jako vždycky budu balit právě do papíru, který má takovouhle barvu obyčejnou a vždycky to dozdobuju něčím. Háčky jsem tam vzala a to je všechno z Pepka. A potom jsem ještě skočila do Kiku a tam jsem vzala dvě takovýhle vločky velký. Ty jsou nádherný, stály myslím nějakých 30 korun. A to si myslím, že možná pověsím do okna, anebo jeden chci i udělat jako, nebo udělat, vylepšit, víc zvánočnit věnec, který mám na dveřích, takže tohle by mohlo být uprostřed toho věnce. Takže tohle je můj vánoční nákup 3. listopadu. Jak už jsem říkala, věřím, že v tom nejsem sama a že mnozí z vás mě pochopí. A já mám celý den pocit, že vám musím dát nějaký update. Já jsem teda nenatáčela zhruba jako nějaký týden a půl, ale přijde mi to zase jako věčnost. Mně přijde, že když člověk z toho lehce vypadne, tak pak se do toho naskakuje strašně blbě. Takže pokud mě chcete někdy nakopnout, tak mi klidně napište do zprávy na Instagramu. Kamčo, nakopávám tě k točení vlogu, já budu jenom ráda. Každopádně jsem si říkala, že bych možná mohla dát update k tomu Andreáskovýmu spánku, protože to je to, co jsem tady posledně vlastně řešila v posledním vlogu. Nakousávala a řešila, jak to teda vypadá a podobně. Tak už se to ustálilo, už prostě je úplně bez toho
jakýhokoliv vlastně denního spánku. Přijde mi to úplně neuvěřitelný, ale vlastně je to dost v pohodě. Já jsem byla úplně stejná, jako když mi někdo psal komentář nebo zprávy, že si to nedokážu představit, až tohle přijde, co budou prostě dělat. A já taky ty první dny jsem si úplně říkala, že ten den bude nekonečný, ale na druhou stranu neřešíte takový to, že vlastně nevíte, jestli bude spát, nebo my jsme to takhle měli. Andreas někdy spal 2,5 hodiny, někdy si zdřímil prostě hodinu a to už se potom ten den zase plánuje trošku hůř, když to nemáte úplně jako přesně nalajnovaný a jsou to docela rozdíly, jestli hodina nebo 2,5 nebo 3. A plus teda on to potom měl dost dlouho tak, že po tom poledním spánku se fakt probudil se strašně špatnou náladou. A jako tak špatnou, že se z toho dostával třeba 30 minut. Takže, a nebylo to jako, že ukňouranej, ale byl to fakt jako takový záchvat. Takže tohle mi teda vůbec nechybí. A samozřejmě, že bylo moc hezký mít jako takovej čas pro sebe v průběhu dne. Ale Andreas potom chodil spát prostě pozdě se mnou, klidně po 10, kolem 10:30. A nebylo to, že by ráno nějak vyspával, já nevím, do 9. To vůbec, stával normálně. Dokonce stával třeba i jako výrazně brzo, kolem 5. A teď je to prostě tak, že dneska v kolik? Teď je 7:45, no, usnul nějak v 7:30, ale většinou usíná prostě v okýnku mezi 7:30, 7:30, záleží. Včera třeba usil jako za 10:06 mě v autě, když jsme se vraceli domů. A to jsem si říkala, jako co se bude dít, ale spal prostě do rána s nějakou jako s nějakým lehkým probuzením a byl v šoku z toho, že na sobě nemá pyžámku, tak jsem ho musela jít okamžitě převlíct. A tady jako náš malej pán, co musí mít všechno jako všechno tak, jak je na to zvyklý. No, ale jinak to vychází s tím spaním takhle a je to skvělý, protože já teď mám čas si klidně zacvičit, v klídečku to tady uklidit, ještě si sednout k práci, samozřejmě, že jako to denní světlo třeba na nějakou tu moji činnost je potřeba, ale na druhou stranu Andreas už je takovej, že on se i dokáže jako zabavit natolik, abych já si opravdu k té práci sedla i předla i přes den. Nechci o tom zase moc kecat, aby to nebylo pro vás nudný, abych se neopakovala třeba, co jsem řekla v minulém vlogu, já si to opravdu nepamatuju. Ale tohle by byl teda takhle spánkovej update. No já vím, že jsem vám tady tohle už v minulém vlogu ukazovala, nechci se opakovat, ale jenom v rychlosti. Tohle je naprosto skvělá pomůcka na barvy. Andreas už umí všechny barvy, strašně ho to baví a vlastně teď jako na všem ty barvy hledá prostě. Když vidíme autobus, vlak, někdo má nějaké oblečení, tak okamžitě hned popisuje, jaký barvy. Samozřejmě i s pastelkama se to skvěle učí, ale tohle je fakt jako super. Věřím teda, že se to dá vyrobit i nějak po domácku, jo, tady tato kytička. Myslím si, že mi to někdo i posílal, že si vyrobili doma něco podobného, ale jo, já jsem nevěděla, že už v takhle malém věku se tohle jako řeší, ale u nás teda teďka barvičky hodně, hodně jedou. Dneska jsem v tom Pepku ještě měla radost, protože jsem tam našla takhle malý květináček. Vy jste ho podle mě u nás viděli ve větší variantě. U nás se mu teda přezdívá pán Kytička. Andreas ho má v pokojíčku na okně, no a takhle v mini verzi. Se tam na mě dneska smál, tak jsem musela vzít, Andreas si do něj dal teda vánoční kuličky, ale seženu mu nějakou malou kytičku a dám mu to taky do toho pokoje, ale teda strašně roztomilý, tak kdyby náhodou jste měli pana kytičku ve velkým, chtěli byste ho i v malým, tak teď tam na vás čeká. Já vím, že výzvy si lidi dávají hlavně vždycky do nového roku. Ale já jsem to třeba zaznamenala, myslím si, že to bylo loni, i tak, nebo vlastně u holek s mámami, ty prostě dělali takovou výzvu jako tady s tím budu máchat ještě uchadlem, návrat jako do školy, teď samozřejmě bude určitě i nějaká vánoční výzva a to ve stylu jakože jak si to udělat doma lepší, jak se z toho nezbláznit. A co jsem chtěla říct, už tady přestanu vyhrožovat ještě uchadlem. Lepší světlo. Chtěla jsem říct, že pokud byste si měli dát jenom jednu výzvu, tak by to za mě rozhodně bylo uklízet večer kuchyň, ať ráno stanete do čistého, protože není opravdu nic lepšího, není lepší pocit, než to, když ráno stanete a máte doma naprosto čisto, nebo hlavně aspoň tu kuchyň, a můžete se začít v klidu připravovat vaše snídaně, vaše kafíčko a neřešíte, že tam máte bordel.
A ze začátku se to možná může zdát jako taková otravná činnost, možná se budete přehadovat o to doma, kdo zrovna ten večer má uklidit. Ale pak už se to stane takovým zvykem, mě už Ondra i říkal, že mě nesnáší za to, co jsem ho naučila, protože nemůže v klidu si večer jako lehnout třeba na sedačku, když není uklizená kuchyň, protože ne vždycky to dělám já, dělá to často i Ondra. A já se mu vždycky strašně směju, že prostě fakt jsem mu jako nasadila tady toho brouka do hlavy a že jsem ho to naučila. No, takže tohle jsem jenom chtěla říct, že pokud jako něco chcete třeba změnit, tak tahle věc si myslím, že je ta pravá. Tak, pojďme si dát trošku reality. A nepstřih na to, jak Kamče říká, že to je super, že Andreas usnul takhle brzo, že si můžu třeba aspoň zacvičit. A druhý střih, jak tady žeru chleba s lístkou oříškovou pomazánkou z DMK. Bere se to taky jako cvik, tenhle pohyb možná, nebo jak jsem to krájela, jak jsem to mazala. Kamiony. Kamion? Gagagag. A co je tohle? Opila. Ano, a co to vidím tady vzadu ještě? Míchačku. A co míchá míchačka? Beton. Aha. Zelená. Zelená míchačka, a co je tady, dívej. Co je tady to? Kombajn. A co dělá kombajn? Kde? Seká na poli. Tady je políčko. On ho tady takhle seká a potom? Kde? To tady dává na vozík, který je připojený k čemu? Traktoru. Ke traktoru, ano. A ten je potom odveze ty vozíky, že? Bagger. Co tam dělá ten bagger? Papuje. On zvedá nějakou trubku. To je trubka. Také dobrodíte. No to je trubka, ano, aby tam mohla týt vodička potom. To je mašinka. Mašinka. Gagolek. Gagagáky vezou. Vezou nákladňáky dva ty vagónky, je? Krásný pátek. Dneska se o nás nekoná nic zajímavého. Mně přijde, že takhle strašně často začínám ten vlog, ale snažím se... Do ledničky! Do ledničky? Do snažím se to vždycky nějak tak uvíst. Mám v plánu možná zajet udělat zásoby do DMK, protože mi došlo úplně všechno na praní, ale nevím, jak moc je to reálný, protože venku není moc hezký počasí, i když bychom jeli autem, tak zatím se mi nechce. Ale každopádně teď čekám jeden balíček zase z Country Lifeu, takže možná vám vlastně můžu ukázat, co bude v tom balíčku. Takže to samozřejmě musíme být doma, musíme na něj počkat, takže mám důvod nechodit do hnusného počasí. Tam jsem nakreslila na krabici, no. Já jsem to včera ukazovala asi jenom na Instagramu, nevím, jestli tady, asi ne. Zapomínám, co jsem dělala. Každopádně na Andrea se tady ráno čekala takhle krabičky, v kterých byly rozstřízené věci podle barev. A na krabici, no já to jenom ukazuju, že na krabici jsem tam nakreslila barevné kroužky, že jo? Nemůžu to ukazovat? Tak zapomeňte, co jste viděli, neměli jste to vidět. Naschledanou! No tam máma nakreslila ty kolečka, že jo? A ty jsi tam potom zaparkoval autíčka podle barev. Uděláme nějaký takový barevný parkoviště. Kde jsi? Balíme to. Otevřít! Otevřít! My jsme se právě vrátili ze zásilkovna boxu, kde se otevřely dvířka a byl tam balíček, že? Máme tady objednávku z Laclíku. Je! Já vám potom řeknu moji dnešní zkušenost. Ukaž. Tohle, pojď tady za mnou, pojď. Ukaž, to je. Andruli, co to je tohle? Triko. Triko, a pro koho je? Dudinu. Pro Dinu, to je pro Andráska. Takže tričko, potom, co to je?
kino. To jsou tepláčky, krásný ale. To je krásný tričko. To je s kapsou. Zelený tričko s kapsou. Potřebovala jsem nějak objednat právě zase nějaký trička s dlouhým rukávem, ty už mu byly malý. A proužkovaný tričko. A ještě jedno proužkovaný, ale s límečkem. Andreásku, to je krásná košile. Ukáž? Taková fajn teploučka. Ty budeš fešák. No a pak jsem tam viděla takovýhle rukavice, když si budeš venku hrát. Ježíš, tohle je ale super úlovek teda. To je super. Andreásku, tohle je, když si budeš venku hrát, abys neměl mokrý ruce. Chceš si to vyzkoušet, rukavice? V zimě se nosí rukavice. Chceš? Tak pravou ručičku, tady tu druhou. Tak. No, ještě. A takhle udělej. Druhou rukou vyzkoušej. Druhou taky. Pane, vy máte krásné rukavice. No prosím vás, stalo se mi to, že já jsem tam podle mě asi jela hodně brzo po tom, co mi bliklo, že balíček můžete vyzvednout. To mě tak jako napadá, že třeba jim to v tom systému tam ještě nedorazilo, nevím. Wow. No ale přijela jsem tam a nešlo mi to v té aplikaci vlastně otevřít. Bylo tam, že zásilka vlastně už jako vypršel čas vyzvednutí a takhle. Tak jsem to zkoušela několikrát, vypla jsem aplikaci, vypla jsem telefon, pořád to hlásilo. Tak pak jsem si řekla, zavolám na infolinku. Na infolinku. Bylo tam na začátku taková... Rukavice. To jsou krásné rukavice. Teploučky. Teďka chci jít na písek, když tam prší venku. Jsme říkali prší, aby nám nezmokl balíček. Tak když odpoledne nebude pršet, tak půjdeme na písek s rukavicema, jo? Teďka ne. Můžeš se ještě kouknout na ty další trička, hele, co tady máš. No a byl tam prostě takový ten klasický robot, jako co si přejete, si vám můžu pomoci. Už to jdeme otevřít, já tady jenom ještě něco řeknu a otevřeme to, jo. No a ten robot měl tak strašně reálný hlas, že já jsem vlastně nepochopila, jestli už se to nepřeplo na toho pána, který to se mnou bude řešit a byl to celou dobu jenom ten robot. A prostě chtěl, ať mu normálně jako odpovídám větou. A on z té věty si vzal prostě to, co se děje, no. Pro mě úplně nepochopitelný, chápu samozřejmě, že takováhle technologie je, ale byla jsem strašně zmatená, jako s kým teda mluvím. Ano, máme ještě jeden balíček, jdeme ho otevřít, je ten balíček z Country Life, Andrulis. Uklidíme oblečení a jdem na... Tak já vám tady jdu ukázat tak nějak zběžně ten nákup. Vzala jsem nudle do polívky, ale pak jsem vzala ještě... písmenka do polívky, protože teďka jsem poprvé kupovala vlastně takový jako autíčka těstoviny a to Andreáska hrozně bavilo. Hele, tady jsou písmenka, to jsou taky těstovinky, no. Andreas už tady jede jednu kapsičku. Ty kapsičky už jako kupujeme opravdu velice málo, takže je mu to teďka vzácný hned, když to tady spatřil, ale tohle je nějaká, je to jako ovesná kaše, což je super, že to není jako jenom ovoce. No to necháme zase na příště, hele, tady máš ještě hodně, já ti to zmáčknu. Tak, pokračujeme. Potom jsem chtěla vzít tady tenhle čaj, Samahan. Samahan se jmenuje, já ho znám od Verči. Kašička, no. Já ho znám od Verči, že ho má vždycky na imunitu, když třeba na ní něco leze. Takže si dá právě ten. A já jsem ho ještě nikdy neměla, takže jsem zvědavá, koupila jsem to... Modrá. Koupila jsem to prostě, když náhodou na nás něco poleze, takže to můžeme použít jako první krok. Potom klasika, naše oblíbený marmelády, tady na tu značku, teď mají dokonce i slevy. Já vám dolů dám pod video určitě ještě info. Když říkám, že dám ještě info, tak bych měla i zmínit to, že tenhle balíček je v rámci naší dlouhodobé spolupráce s Country Lifem a budu na něj zase tvořit nějaký obsah na Instagram. No to je mlíčko do kafe, víš? Co tady potom máme? Vzala jsem ještě takhle nějaký sušený, ovoce sušený mrazem. Jo, tohle mě docela zaujalo, to jsem chtěla vyzkoušet. Měla by to být nějaká směs na pohankovou sekanou. Moje oblíbená mouka, pernerka špaldová, z který peču. Vzala jsem ještě olej, klasika, co beru vždycky, sojový kostky nebo nudličky. Potom jsem zkusila vzít tortily. Tady od té značky. A potom ještě pro mě novinka, zkusila jsem tady vzít nějaký koření. Maminka,
Zmáčknout nebo co? Okay. Sušené rajčata s medvědím česnekem, koření na brambory. Tady potom taková klasika. Tady tato značka tam měla právě kapsičky i s obsahem zeleniny, tak jsem si říkala, že vezmu takhle ještě na zkoušku tohle. Pak jsem vzala pár věcí, na který nechci upozorňovat teď před Andreasem, ale který vám potom ukážu, jsou to nějaký... Počkej, nelec potom, no prosím, se to nerozbije. Je to nějaký mlsání hlavně pro mě. Já dneska vařím zelňačku. Naposledy, když jsem ji dělala, dávala jsem to na storíčka, tak bylo strašně ohlasů, že byste chtěli recept. Tak vám to tady nějak tak v rychlosti ukážu. Udělám si jenom... Ano, Andreas pozadí. Osmahnu si cibulku, mezi tím už jsem si tady nakrájela brambory. Tady mám nachystaný zelí. Teď jsem do hrnce teda hodila brambory a zelí. A úplně v ideálním světě bych tam dala sladkou a uzenou papriku a trošku gulášový, ale mám tady jenom samou gulášovou, jak bych měla vařit pro nějakou, já nevím, vojnu. Takže to udělám nějak takhle a plus tam dávám kmín celý, potom klasika sůl, pepř, ale to udělám až potom později. Takže teďka koření, zaleju to vodou a nechám vařit. No a mezi tím, co teda tady se vařejí ty brambory, i to zelí trošku změkne, tak tady si dělám marinovaný tofu z Lidlu. To mně přijde do té zelňačky úplně nejlepší, má to fakt super uzenou chuť a dělám ho úplně do křupava na oleji a přihodím ho tam vlastně až potom na konci. Tofu je hotový, vypadá takhle krásně a já jsem do směsi přidala ještě, co jsem měla přidat na začátku, zapomněla jsem, bobkový list a... A nové koření. No a Andreas tady má velice chutnou zábavu a to, že si tady ve dřezu přelívá ve špinavých nádobách. Prostě plavou tam fazole, kusy zelí a on si v tom úplně libuje. To tofu tam takhle přidávám ne úplně ke konci, ale prostě když už se to nějakou dobu vaří, protože to ještě krásně ochutí všechno, jak je to marinovaný, tak fakt to v té polívce jde znát. Tak, tady už je skoro finální produkt. Já jsem teď na konci, když už jsou ty brambory uvařený, tak jsem přidala smetanu. Přidejte jakoukoliv používáte v kuchyni, ať už rostlinou nebo jinou. Za mě úplně skvělý, dávám tam to vždycky hodně, protože to fakt miluju s tou smetanou. A teď to už jenom doladím, sůl, pepř a myslím si, že to bude ready. Krásný večer, já jdu akorát ukončit tenhle vlog a přijde mi, že jsem celý ten vlog byla tady v týhle mikině. Ptali jste se mě na ní na Instagramu, jestli už jsem to říkala, tak se omlouvám. Ale mám tady tuhle celou soupravu ze Sinsay. Měli ji tam v několika barvách, přijde mi strašně příjemná a hodí se mi to teď, že do toho vlezu hned po ránu. Doufám, že se vám tady tenhle vlog líbil. Bylo tady zase tak trošku přebalíčkováno, ale zase po delší době. A tak věřím, že jste třeba našli inspiraci. Jako vždycky, všechny odkazy na věci, které jsem tady ukazovala, o kterých jsem nějak víc mluvila, tak najdete dole pod videem. No a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa.